Ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa. No a dneska tu máme modovaný Minecraft. Chtěl bych projet nějaký nejlepší módy, které jsou za mě, nejlepší samozřejmě, každý na to může mít jiný názor. Ale udělal jsem si prostě nějaký modpack, ve kterém jsou všechny mody, které já mám rád a který jsem i hodně hrál dřív. říkal jsem si, že bych vám právě něco z toho mohl ukázat, zároveň vás něco naučit. No a tohle ten první díl bych chtěl vlastně zaměřit na Tinkens Construct, což je suprovej mod na výrobu jakýchkoliv nástrojů. Sekery, kladiva, krumpáče a takovýhle věci, všechno v tomhle stylu mají úplně luxusně vyřešený, mají tam speciální modifikace, nepoužívá se na to enchantování a to už si pojíme během toho. Takže já si jenom najdu nějaký místo, kde budu chtít začít. A ještě tady na začátku vám ukážu, jak to vypadá, pokud používáte Tinkens Construct Survival, na který já se úplně zaměřovat ani koukat nechci, protože to je vlastně už styl té hry, jaký potom hrajete. Jelikož ono vám to vytvoří vlastně něco ve stylu adventure módu, takže rukou nemůžete těžit dřevo a tak dále a musíte vlastně nazbírat si nějaký klacíky, nějaký flinty nebo stony a takovéhle věci si musíte nazbírat, abyste vůbec mohli vykraftit první sekeru. A ten začátek je hodně složitý. Samozřejmě pokud uh, vy to chcete, tak samozřejmě ten mod je úplně skvělý taky. Ale my se podíváme na ten standardní a klasický Tinkens Construct. Zároveň ten mod je super i v tom, že on dokáže spolupracovat s většinou dalších modů tudíž pokud máte třeba Thermal Expansion, tak všechny ty orečka nebo potom ingoty nebo prostě všechny ty suroviny můžete používat i v rámci tohohle módu. No a hned tady vlastně kousek od toho místa, kde jsem se spavnul, protože jsem tady teď hodně proskoumával, chtěl jsem si vybrat nějaký hezký místo na začátek, tak jsem našel tady takovýhle poloostrůvek nebo ostrůvek a nad ním je právě jedna z prvních původních věcí Stinkens Construct a to je přesně tohle ten slime ostrov nahoře. Z něho potom padají slajmové nebo respektive oni se spavnou nahoře a skáčou potom za váma, jelikož vás chtějí prostě zabít, jakožto každý hostel mob. Ale vlastně ta zvláštnost funguje až od té chvíle, co je zabijete, protože z nich vypadne nenormální zelený slime, ale ten modrý, vzhledem k tomu, že jsou modrý, tak z nich padá i modrý slime. A ten už se dá docela rozumně využít. Zároveň já vám tady chci ukázat, jakým stylem se na ten ostrůvek můžete dostat i bez toho, aniž byste vlastně museli. Se vyšplhávat nahoru. Stačí úplně jednoduše vybrat si souřadnice podle mapy, tam, kde je to jezero, protože tam je voda, a dát tam výšku třeba 150 nebo 200 a spadnete do té vody, ať máte pro jistotu víc radši než méně, abyste měli šanci trochu manévrovat. Spadnete do té vody, nic se vám nestane a můžete vyludit celý ten ostrov. To já samozřejmě teď zdělat nebudu, protože úplně nemám na to využití. No a chtěl jsem vám ukázat, vím, že ve zdřívějších verzích se ve vesnicích generovala vyloženě jedna chajda, nebo jeden baráček, ve kterým vlastně byly přímo Tinkens Construct věci. A bojím se, že tohle už zrušili, protože jsem našel pět vesnic, všech pět jsem prošel a ani v jedný to nebylo. Takže jsem si akorát naučil různé věci, jako třeba k Immersive Engineeringu a k dalším modům, ale vlastně nic z toho, co jsem chtěl k tomu Tinkens Construct, bohužel. Cestou jsem samozřejmě zabíjel krávy a bral jsem si různý jídlo třeba s farem v těch vesnicích, abych prostě měl na nějaký ty základní dny přežití. No a dokonce jsem našel ještě i jeden templ, takže i ten jsem samozřejmě vybral, protože ty věci, co tady můžete najít v těch bednách, jsou docela dost hustý, jelikož vlastně to souvisí všechno s těma módama, takže i do těchto těch beden, které se přírodně generují, tak máte věci z módů. No a zároveň jsem si vybral místo na prozatímní bydlení, než si vlastně postavím nějaký barák v místě, kde pak už budu chtít zůstat a bydlet. Ale nechci to rozdělávat na tom místě, kde budu chtít být, jelikož potom, když se přesouváte nebo stěhujete, tak prostě je to komplikovanější, když musíte s těma věcma uhybat během toho, co stavíte, než když to prostě přesunete z bodu A do bodu B. Vzhledem tomu, že tady mám mod na backpacky, tak to nebude problém, co se týká množství itemů. Tak a první věc, se kterou vlastně musíme začít v rámci Tinkens kontraktu, tak je to určitě uh, sehnání Gravelu, písku a jílu uh, člověk leje. A to vlastně, nevím, proč jediný grave jsem řekl anglicky to. <laughs> Takže štěrku. No a když všechno to dáme dohromady v Krafťáku nebo normálně v našem inventáři, tak nám to dá věc, která se jmenuje Grout tenhle ten grout potom vypálíme, z toho získáme speciální cihly, ze kterých můžeme pak postavit bloky, ze kterých vlastně vytvoříme první multiblok strukturu, která tady bude fungovat. Vlastně minimum je myslím 3x3 vlastně plocha uvnitř, takže vlastně jakoby 9 temů do toho můžete jak vložit nebo poskládat. A na to teda, aby jsme mohli udělat všechno tohle, tak já doporučuji toho písku si nabrat mnohem víc, protože díky tomu nebudete ztrácet vlastně tolik těch cihliček. Můžete to vlastně jak kdyby nahradit skoro až tím pískem, ale to si ukážeme během té stavby. No a kdybyste náhodou netušili o co se jedná, tak se jedná vlastně o velkou pec. Říkáte si, proč bychom měli dělat pec, když prostě stačí 8 koblů a mám pec, že jo? Co to je za blbost? Je to úžasný právě v tom, že vy do toho dáte jakýkoliv orečko, je úplně jedno, jestli je z modu nebo z vanily Minecraftu, čili iron ore, gold ore nebo copper nebo led. Tak je to úplně jedno, ono se vždycky zdvojnásobí ten počet ingotů, co z toho získáte. Takže pokud tam dáte jeden or, získáte dva ingoty. A tímhle s tím stylem prostě ta pec funguje, takže proto ji samozřejmě děláme. A zároveň vy si z té pece můžete vylejvat různý věci, jako třeba právě hlavu na krumpáč nebo něco takového. No a to, co teda z toho získáváme, jsou seared bricky. Minimálně tak si myslím, že se to čte. No a co s tím musíme udělat je, že minimálně musíme vytvořit 9 bloků ze 40 liček. To je úplně to minimum, který vlastně je nutný, protože to budou ty bloky ve spot a ty jiný mít nemůžete ani. Samozřejmě doporučuju během toho, co se vám bude vypalovat ten grout, tak jít těžit nějaký právě orečka, který budete potřebovat. Protože samozřejmě vy pak tu pec chcete hned co nejdřív otestovat a vykravit si co nejlepší nástroj hned z začátku hry, abyste mohli se posouvat co samozřejmě nejrychleji dopředu. Takže já jsem prostě prošel okolí, natěžil jsem si hodně kopru, nějaký tin, nějaký iron, kou jsem nechával zatím, ale měl jsem se ho natěžit, protože mi nedošlo, že točím, takže bych měl víc osvětlovat, aby vy jste taky něco viděli. Zároveň budete potřebovat ještě jednu věc a to je tři irony. Z toho si vykraftíte kbelík a dojdete si pro lávu, protože láva se v této peci bude používat jako palivo. Jak jsem říkal, vykraftil jsem si teda 9 x seed je úplně jedno, kde to dáte do země, ale doporučuji dát to do země, abyste pak tu pec neměli zbytečně moc vysoko. Hůř se s tím potom manipuluje a nevypadá to tak hezky, minimálně za mě, ale to uvidíte pak sami. Potom musíme udělat jeden kontroler, který bude vlastně ovládat Smelteru. A potom drain. A drain je vlastně na to, aby jsme z toho mohli odpouštět nějaký kapaliny. A samozřejmě na odpouštění budeme potřebovat takovýhle kohoutek a potom nějaký stůl a nebo vlastně takový, jak kdyby kaudron, ale ten vlastně budu kraftit až později, protože na to teď aktuálně nemám briky navíc. Samozřejmě těch odpouštěčů můžete mít víc, já zatím vykraftím jen jeden, ať víte, jak to vypadá. A položím si ho tadyhle asi takhle spíš z boku. Pod to vlastně dáme ten stoleček, na který budeme odlejvat a na ten drain, vlastně jak je tam ta díra, tak dáme tu jak kdyby nálevku. No a potom jsem tam kamkoliv položil vlastně ten kontroler. Jak vidíte, nic z těchto těch bloků nepokládám na tu plochu 3x3, pokládám to blok vedle ní, aby to vlastně vypadalo skoro jako když děláte nether tak taky nemusíte vyplňovat rohy, tak to je víceméně stejný princip. No a teď jsem se ještě koukal na recepty, protože jak jsem říkal, vy můžete ušetřit dost seed bricků tím, že je spojíte se sklem. Jelikož na to, abyste vytvořili tank, do kterého budete dávat vlastně všechnu tu lávu, která bude používána jako palivo, tak vy můžete udělat vlastně jenom lepší sklo. A zároveň skrz to vidíte, takže víte, co vevnitř máte za rozdělaný materiály a zároveň do toho můžete právě ukládat tu lávu. No a to se kraftí velice jednoduše, prostě do rohu dáme zase 4 Seed Bricky, což je prostě to nejméně co se dá použít na jakýkoliv blok a do prostředka dáme vlastně 5 skal. Takhle si jich můžete vykraftit klidně do zbytku, abyste udělali vlastně jakoby to ohraničení, ale samozřejmě můžete jich vykraftit méně, protože na tu lávu vám bude stačit vyloženě jeden a nemusíte potom vytvářet ten tank a ušetříte tím 4 Seed Bricky, což je vlastně jeden blok. O to si to pak můžete udělat, když tak větší. No a vzhledem tomu, že jsem vykraftil ty skla dvě a došly mi opět círt tak jsem šel ještě na chvilku kopat a nakopal jsem si zase další a další suroviny. No a vzhledem tomu, že teď jsem se vrátil, tak mi vlastně došlo, že jsme si nevykraftili vůbec nic z těch itemů, který vlastně nesouvisí úplně s tou výpekárnou jako takovou, nebo s tou velkou pecí, ale vlastně souvisí to tím, že my nějakým stylem musíme vytvořit formu, na to odlití. Takže nejjednodušší, co si můžete vlastně připravit, je napsat si dole doprava do toho vyhledávače pattern s dvěma t a získáte vlastně návod na recepturu takovýhle z týhle z tý prostě obyčejný patterny. S tím, že když to dáte nad dřevo, obyčejný, získáte jeden vlastně stoleček na funkci, když to dáte nad opracovaný dřevo získáte opět další funkci, když to dáte nad čestku, získáte pattern čestku a když to dáte nad krafták, tak získáte ten nejdůležitější item a to je toolstation. Na tom budete potom vlastně všechny tyhle ty nástroje skládat dohromady. Není to nic složitého, i když ze začátku se to možná trošku složitě jeví, ale opravdu není. No a teď jsem si ještě dokraftil nějaký věci a vzhledem tomu, že jsem nad tím uvažoval, tak jsem si vykraftil radši další drain, ten kaudron, jak jsem říkal, a opět něco na to odlití. No a teď si to tady hezky rozložíme, ty stolečky, co jsme si vykraftili. A myslím si, že stencil table a part builder můžou mít vedle sebe bednu. Protože mají jakoby možnost s ní i interagovat v rámci toho itemu. Čili když otevřete, když otevřete ten stoleček, tak tu, tak tu bednu vlastně vidíte v rámci toho bloku a nemusíte do ní chodit. Takže si to dáme přesně takhle, aby jsme to měli hezky všechno vedle sebe a měli k tomu přístup. No a teď si já tady teda jedno to sklo vyměním za ten drain, protože samozřejmě to není úplně problém, i přesto, že už jsem tam dal nějaký iron vypalovat. No a opět ten stoleček, v tomhle případě teď si to jak kdyby caldron, dáme dolů a dáme tam ten zobáček na to odlití. No a klikneme a jak vidíte hodilo nám to vlastně dovnitř tekutý iron, tekutý železo, a my teď musíme počkat, než to schladne, takže já se vrátím k tomu stencil tableu. A určitě jsem si jistý, že v dnešním díle si chci vykraftit hammer. Ten hammer se kraftí ze čtyř částí a bohužel na něj nestačí tenhle ten stoleček, co my jsme si vykraftili. Potřebujete na něj místo tool stationy, Což je prostě upgradeovaná tool station, dáte k tomu tři ty bricky, vlastně ty už jako velký ze těch čtyř bloků a k tomu nějaký čtyři vlastně vzácní kovy. Může to být iron, může to být kopr, může to být tin, je to na vás. Já mám nejvíc kopru, takže si vlastně teď tam hodím kopr a dám ho přepalovat a musím ho tam dát dvakrát. Takže to tam dáme rozpít nejdřív jednou. Samozřejmě díky tomu získáme, jak jsem říkal, z každého vlastně toho orečka máme dva bloky, tudíž já jich tam dal devět, takže mám dva bloky vlastně Copper uh, ingotů, dám to tam dvakrát, tudíž budu mít čtyři bloky, přesně to, co potřebuju na ten tuforč a vzhledem tomu, že tam budu dávat dvakrát, tak si vycraftím hopr. Ten hopr můžu normálně takhle zhodit směrem k tomu kontroleru a do toho kontroleru si můžu hodit, kolik těch koprů budu chtít a vzhledem tomu, že to můžu přepálit klidně všechno, tak si tam dám tak, aby to bylo dělitelný devíti, abychom neplejtovali zbytečně tou lávou, protože ta láva se vlastně spotřebuje úplně stejně, ať vypálíte čtyři bloky, anebo vypálíte devět, prostě jedno to rozhavení těch bloků stojí úplně stejně. Zároveň si určitě udělám ještě víc těchto těch vlastně drainů, protože ty se vždycky hodí. Minimálně dva bloky na jednou chci mít možnost odlejvat a vždycky se hodí mít jeden drain z nějaký jiný strany, když tam budete nosit nějaký další suroviny a materiály, tak aby jste to prostě měli poblíž. Kdyby se vám stalo, že do toho, do té pece spadnete, tak vám to dá demič, což samozřejmě není špatně, ale pak se vám tam objeví vevnitř krev. Kdyby vám to nějakým stylem vadilo, protože vám tam bude jak kdyby překážet, tak to můžete vylejt ne do toho kaudronu, ale do toho tablu. A když to vylejte na ten table a potom ho zničíte krumpáčem, tak to prostě zmizí. Pokud tam té krve bylo hodně, tak vám to vytvoří něco jako krvavý slime ball. No a já v tuhle chvíli čekám, než tadyhle vychladnou ty kopry a mám připraveno na tu Forge. Takže to dáme přesně podle toho receptu A teď vidíte, že už ten hemr tam je. Takže vzhledem k tomu, kolik já mám natočeno aktuálně minut, tak to budu muset rozdělit minimálně do dvou partů. Takže pro dnešek vám děkuji za zlínutí a těším se na vás u nějakého dalšího videa. Takže zatím, čau, čau.